Jakary, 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 jakary. Běží vstříc dobrodružství, vždy je rychlejší jako stín. Jakary a malý blesk. Jakary a malý blesk. Pomáhá svým kamarádům, z prérie všem zvířatům. Jakary, jakary. Jakary a sliby. Mám dnes spoustu práce, budu potřebovat pomocníka. Aha, zeptám se vždy zavřeného oka. Vždy zavřené oko. Tak už se konečně probuď, chci tě o něco požádat. Oh, no ten snad nikdy nestane, to jsem si mohla myslet. S ním se počítat nedá. Ona má pravdu. Vždy zavřené oko není zrovna spolehlivý. Za to já vždycky dodržím, co jsem slíbil. Nemusíš mě prosit dvakrát. Tak je to. Slovo zkrátka dělá muže. Dobré ráno, mami. Nepotřebuješ pomoc? Určitě se tu něco pro mě najde. To je od tebe hezké, Jakary. Popřemýšlím. Ano, něco bych tu pro tebe měla. Budu potřebovat vodu. Můžeš se spolehnout, mami. Postarám se o to. Slib vždy dodržím. To je skvělé, Jakary, ale měl by sis pospíšit. Běž. Jupi! Poslyš! Odvezeš mě k potoku, malý blesku? Maminka potřebuje vodu. No, víš, jde o to, že... Ale no tak, malý blesku. Slíbil jsem, že jí pomůžu. Já vím, ale mě si slíbil, že půjdeme tam, kde roste má oblíbená tráva. Vzpomínáš? Aha, no jo, no to zvládneme. Poslouchej, napřed půjdeme pro vodu a pak tam, kam budeš chtít. Jakary, nezapomněl jsi na něco? Nevšiml jsi, jaká je dnes zima? No jistě. To proto, že dnes bude noc mrazivého měsíce. Správně. A to znamená? Napovím ti, je to velké? Vždy zavřené oko? Ještě mi napověz. Chlupaté? Chlupaté? Vždy zavřené oko není moc chlupatý. Aha, už vím. Je to grizzly. Už si vzpomínám. Měli jsme mít společnou hostinu, než ulehne k zimnímu spánku. Ano. Zdá se, že si toho hodně nasliboval. A v téhle roční době jsou dny velmi krátké. Pospíšme si. Nemáme času na zbyt. Je! Jakary. Dobré ráno, duho. Promiň, ale máme naspět. Nezapomněl jsi, že mi dnes máš pomoct postavit ohrazení? Já? Jistě, že ne. Jak bych mohl? Jejda! Ale napřed musím pro vodu. Pak ti pomůžu, ano? Dobře, ale pospěš si. Tmívá se hrozně brzy. Sejdeme se na cestě. Budu tam, slibuji. Zdravím tě, zrnko. Co se děje? Kam tak pospícháš? No, víš, chtěli jsme si dnes s Jakarym hrát na lov vlku. Vsadím se, že ti to taky slíbil, viď? Jak si toho stihl tolik naslibovat? Aha, poslouchej. Odkud se to ozývá? Zdravím tě, Jakary. Co děláš tam nahoře? Chtěla jsem si natrhat zásobu žaludů na zimu a teď nemůžu dolů. Pomoz mi, jsem hloupá koza. Aha, ale my spěcháme. Nenechávejte mě tu, pomozte mi dolů. Dobře.
dostanu ti dolů, slibuji. Tak tu máme další slib. Není to nic těžkého, seskoč na tu větev pod tebou, pak na tuhle a na tuhle. Ne, já nechci skákat, nezvládnu to. Ne. Dobře, nemusíš. Žádný strach. Malý blesku, pomůžeš mi prosím? Co to? Kam zmizela? Ne, tady jsem. Jakari! Jak ses pro boha dostala dolů? No, skočila jsem na jednu větev, pak na druhou a pak na další. Nakonec na tom nic nebylo. Teď asi potřebuješ pomoc ty, že jo? Ne, díky, zvládnu to. Stačí jen se skočit na jednu větev, pak na druhou a pak na další. Rychle, musíme si pospíšit, nebo nestihneš oběd s grizzlym. Díky, že ses mi snažil pomoct, Jakari. Někdy mě přijít navštívit s bohem. Ne. Slibuji. Ty jsi nepoučitelný, Jakari. Ale ne. Přijeli jsme pozdě. Nebuď z toho smutný. Pochybuji, že na nás čekali Jakari. To je žrout. Nenechal nám tu vůbec nic. Co naplat? Aspoň jsme u řeky a ty si můžeš nabrat vodu. Máš pravdu. Nebudeme si kazit náladu. Jeden slib je splněný. A nyní rychle za duhou. Musíme jí pomoct tím ohrazením. A cestou se můžeme stavit tam? Kde roste tvá oblíbená tráva, viď? Správně. S bohem, grizzly. Hezké sny. Uvidíme se na jaře. Šidáku. No, sláva. Teď se konečně pořádně naobědvám. Tak už jste tady, šneci. Letící šíp? Co ty tady děláš? Je tady snad i bizoní zrnko? Samozřejmě, pomáhá duze něco stavět. Cože? Ale ne, zase jdu pozdě. Pojď k nám, malý blesku, uděláme ti místo. Pospěš si, víc bobulek už letos nebude. Děkuji za pomoc. Nebeská duho, bizoní zrnko. A tady jsi, to jdeš brzo. Už jste skoro hotový. Nic se neděje. Bizoní zrnko se nabídl, že mi pomůže, když se šlo z toho vašeho lovu vlků. Je, lov vlků. Úplně jsem na to zapomněl. Zdá se, že máš problémy s dodržováním slibů. Ano, moc se vám omlouvám. Děláme si legraci. Nevadí nám to. Ale příště toho tolik nenaslibuj. Dobře. Slibuji. Všechno to začalo, když jsem se rozhodl pomáhat. Slíbil jsem mamince, že jí přinesu vodu. Aha, ale ne. Ta láhev prosakuje. Maminka se nebude zlobit. Tak nakonec jsem nedodržel ani jeden svůj slib. Jak to? Koza se skočila sama. Přišli jsme pozdě na domluvený oběd s grizzly. Místo mě pomáhal duze s ohrazením bizoní zrnko. Zapomněl jsem na naši hru. Nemám vodu pro maminku. A na tvou oblíbenou pastvu už to nestihneme. Z té pastviny si nic nedělej, Jakari. Můžeme tam jít jindy. Proč jsi tak otrávený? Vždyť se nic neděje. Není na mě spoleh. To víš, že je. Jsi zkrátka jen příliš horlivý. Vzal jsem si toho moc.
Na spoustu věcí už je pozdě, ale jeden slib bys ještě dodržet mohl. Který je pozdě na tebe, kozu, grizzlyho, zrnka i duhu? Na všechno. Na jeden si zapomněl, potok není tak daleko. Chytej. Máš pravdu, malý blesku. Pořád ještě můžu mamince přinést vodu. To můžeš, naskoč. Ještě není nic ztraceno. Jakary se ještě nevrátil, kde jen může být? Vsadím se, že se pořád snaží nabrat vodu do té děravé láhve. Úkol splněn! Mám vodu! Konečně jsi tady, Jakary, a navíc i s vodou! Děkuji, Jakary. Sice ti to trvalo, ale dodržel jsi svůj slib. Výborně. Teď můžu uvařit polévku z losího masa a kaštanů, kterou máte tak rádi. Jsem moc rád, že jsi dodržel svůj slib. Ta polévka je báječná. Podívejte se na něho. Probudí ho jedině vůně dobré polévky. Malý blesku, chceš se napít? Tu máš. Zasloužíš si to. V českém znění Robin Paříka, Nerimbala, Kristýna Valová, Jiří Balcárek, Miroslava Součková, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Robert Hájek, zvuk Martin Hořejší, produkce Leoš Lanči, dialogy a režie Zdeněk Podhůrský. České znění pro Minimax vyrobila ve studiu ProTime Cabo SRO v roce 2008.